Kolik? Tak nějak se možná teď ptá Radovan Krejčíř, kterého už soud v Johannesburgu uznal vinným v případu pokusu o vraždu a únosu a v pátek má soudce oznámit i výši trestu. Shodou okolností jde už zítra do kin film, který se Krejčířem inspiruje. Gangster K. O čem je film a o čem je skutečnost? Zeptám se. Hostem Impulzu je novinář, spoluautor scénáře filmu Gangster K. Jaroslav Kmenta. Začíná kauza dne. Hezký den. Dobrý den. Pane Kmento, máte zbraň? Ne, nemám. A může se investigativní novinář vůbec bát? No, když si to připouští moc k tělu, tak to pak vede k tomu, že se z investigativního novináře pak stane postupem času troska, která se jenom za sebou otáčí. Já si myslím, že to je jediné řešení, si to nějak jako nedávat příliš, nepřemýšlet o tom a zahnat ty chmury někam dozadu. Jak je zaháníte? Jak se bráníte? No tak já to dělám vlastně už 25 let, novinařinu, takže jsem našel nějaký mechanismus, ale tak nebudu to zveřejňovat, to je takový moje know-how. A bylo takovou nějakou očistnou cestou i to, že jste napsal scénář k filmu v případu Radovana Krejčíře? Tak pro mě svým způsobem ano, je to taková očistná cesta, protože je to trošku jiný druh práce, protože přece jenom u toho filmu jsme byli nuceni si občas jako doříct tu kauzu, než jak byla ve skutečnosti, protože u té skutečnosti jsme úplně u všeho nesvítili, takže jsme leccos jako my nevěděli. Takže jsme si řekli, že to doplníme tou fikcí a to je právě takový to osvobozující na tom, že prostě pro mě člověk, který dělá jako jenom s faktama, tak najednou jsem si mohl vymyslet vlastně, jak teda nakonec toho člověka opravdu zabít a jak udělat únik z toho násilného, z té scény a podobně. Takže to bylo hezký. Nestával jste se tak trochu potom gangsterem i vy sám? No my jsme se shodli s Jinkem Čermákem, hlavním představitelem role vlastně, že když se do toho ponoříte, do toho světa, tak chtě nechtě prostě musíte uvažovat a přemýšlet prostě jako ty antihrdinové v těch našich příbězích. A musím říct, že to teda není nic příjemného, protože se z vás napůl vlastně stává taky jako ten gauner, protože jako to v sobě nosíte prostě jako. A Hynek Čermák vlastně to řekl úplně přesně. Já jsem byl rád, že jsem po těch pěti měsících natáčení z toho vyskočil, protože já už bych se asi zbláznil a možná bych zmlátil nějaký lidi na veřejnosti. Jak to potom působí na lidi, ten film, minimálně v kinech? Jo, my jsme teď měli nějaké předpremiéry, takže jsme pak po těch předpremiérách udělali nějaké debaty s lidma a bylo to takový těžký ten začátek, protože jakmile skončil kino, tak ty lidi byli úplně jako onemlí, nechtělo se jim moc mluvit, pokládat otázky a sami přiznávali prostě, že jsou úplně šokovaní a v depresi vlastně, že si až teprve, když to lidi vidějí na tom plátně rozpohybovaný ty příběhy vlastně, tak si teprve uvědomují, co to je za sílu, co tady vlastně okolo nás vlastně všechno je, že to je všechno možný, že vlastně ta státní správa, politika je dost korumpovaná, že přijde nějaký podnikatel, který má peníze a všechny si vlastně koupí. A nevíte, jestli ten film už viděl i Radovan Krejčí? Ne, určitě ho neviděl. To plánujete to, aby ho viděl? Pošlete mu kopii? Ne, to ne. To myslím ani dost dobře nejde zatím v těch podmínkách, v jakých on je, protože on je ve vazbě a zřejmě po tom rozsudku bude i v normálním vězení a tam prostě asi zřejmě nemůže zhlídnout nějaký filmy. Jedině, kdyby mu to někdo nahrál nelegálně nějakou kopii, poslal mu to tam, jak se na to může podívat. Že by byl třeba potom možná taky šokovaný. No já si myslím, že u něho, co vím, jemu určitě bude ponejvíce vadit jako zasahování nebo popisování jako soukromých věcí, to znamená spíš jako do rodinného života. A tady já teda musím zdůraznit, že v tomhletom ohledu, jako my jsme si opravdu udělali v tomhletom směru jako uměleckou licenci, protože já jako novinář nemám za úkol se šťourat v jeho soukromí, to mě vlastně ani nezajímá, mě zajímají ta podstata těch jeho kauz. A tady, ale protože jsme tam museli pracovat v filmově, aby jsme ukázali, jaký má charakter ta postava i s rodinou a s manželkou a s otcem, tak jsme tam museli vykreslit třeba manželku, ale proboha nehledejte v tom prostě tu skutečnou realitu. Představitel Krejčíře Hynek Čermák o Krejčířovi v magazínu Reportér řekl, že na něj působí jako muž bez energie. Pane nikdo, jakých potkáte denně desítky. Je takový Radovan Krejčíř? Já jsem s ním mluvil párkrát na Seychelách, když jsem s ním dělal rozhovor, pak jsem s ním několika hovořil už jenom po telefonu. Na mě úplně takový ten dojem nedělal, jako muže bez energie, on naopak jako tu energii měl. A jsou to jenom ramena, anebo je to opravdu skutečná ta síla osobnosti v uvozovkách? No je taková negativní jako energie, jo? Jako ramena a to on umí dělat jako určitě. Třeba si pamatuju, jak dělal na mě ramena, že mě tam nakonec zahrabou, oni používali slovo rohnou, to znamená zabijou.
za tu moji novinářskou činnost. A tak to dělá ramena, smál se u toho, jo, samozřejmě. Takže on nějakou energii má, ale jako na mě vždycky působila velmi negativně. Posloucháte Kauzu dne Rádia Impuls dnes s novinářem Jaroslavem Kmentou. Co se podle vás v pátek v Johannesburgu stane? Co se dozvíme v momentě, kdy bude soudce vynášet ne rozsudek, ale bude říkat, kolik let tedy Radovanu Krejčířovi udělí? Tak se dozvíme v podstatě to základní, na kolik let ho ten prvoinstanční soud odsoudí, a já tak počítám, že by to třeba mělo být někde v rozmezí kolem 5 let za to teda, jak jsem poslouchal ten rozsudek, jak on to odůvodňoval, proč ho odsuzuje. Samozřejmě bude mít ještě možnost prostě jako různých odvolání, ale myslím si, že to je velmi jaksi silný signál pro tu jihoafrickou justici, jak se bude těma případama zaobírat. Zatím je to začátek, jak zmiňují tamní kriminalisté. Protože ono vlastně tam je asi 3 další soudní kauzy se tam budou řešit u Krejčíře a tam je trošku jako jiná situace než tady v evropské justici. Zatímco tady se ty léta, který člověk dostane za různé kauzy, sčítají dohromady. Takže on pak třeba tady může dostat třeba max třeba 10,5 roku za 3 kauzy různý. Tak tam se to prostě nesčítá a tam to jde prostě v podstatě, si to musí odpíkat každou tu kauzu za sebou. To znamená, jestli v jedné kauze dostane 5 let a v té další, která mu hrozí dalších třeba 5 let nebo 10 let, tak si tam bude muset vlastně odsedět postupně všechno. A odsedí si to? Tak u Krejčíře je všechno možný, jako on je takovej bájnej Fénix, jak jsme mohli tady sami vidět vlastně v červnu 2005, prostě zdrhl z vily, neřešitelná téměř situace a on se prostě zase pak objevil na Seychelách, pak mu tam nekvetla pšenka a pak jsme ho najednou mohli vidět v Jihoafrické republice a když se všichni mnuli ruce, jo, v Jihoafrické republice ho zabije pod svítí, tam je ta vysoká kriminalita, no tak on to tam všechno ovládá a vlastně stal se tam z něj ten největší boss. No a váš odhad, odsedí si Radovan Krejčíř možná desítky let za to, co dělal? Já si mám takový pocit, že to bude skoro pro ně asi tam tak konečná, že teď už jako by se fakt musel stát nějaký velký zázrak. Ta pozornost je na něj tak upřená, jako celé té justice, velké většiny těch policejních složek, že oni už ho nenechají asi patrně jakoby utíct nebo mu umožnit prostě něco, aby vyhrál prostě nějaký třeba byť jeden spor. Pokud mám vycházet z toho, co mi třeba říkal soukromý vyšetřovatel Paul O'Sullivan, tak ten se domnívá, že to bude na doživotí tam už pro Krejčíře. Na doživotí v Johannesburgu, nebo v Jihoafrické republice. Přesně tak. Hostem dnešní kauzy dne je Jaroslav Kmenta, který se dlouhodobě věnuje investigativní novinařině a také se podílel na napsání scénáře k filmu Gangsterka. Může v dnešní době v České republice vyrůst někdo, jako je Radovan Krejčíř, muž, který zřejmě má za sebou, nebo možná má za sebou plánování vražd, mučení lidí, napojení velké zásahy do politiky, kvůli němu skončil policejní prezident? Tak já si myslím, že on je ojedinělá osobnost na tom druhu a já si myslím, že nikdo takový už tady asi nevyroste, ale tak jako řekněme si to upřímně, to je dobře. Já si myslím, že to jsou takové 2 generace, které jsme tady teď měli za sebou, těch zločinců. Taková první generace byla těch bývalých vexláků, kteří ještě zažili ten socialismus, a to byl třeba typově František Mrázek. Po něm následovala taková jakoby mladší generace těch vexláků, protože i Radovan Krejčíř se vlastně začínal jako mladíček, který studoval, tak prodával nebo vyměňoval peníze prostě v Tuzexu v Ostravě. A pak zbohatl zejména na velkých daňových podvodech v obchodu s ropou. Tak to byla taková druhá generace. A teď si myslím, že stejně přišla už třetí generace, ale to jsou takový ty bílí límečci. Takový lidi, kteří už jako spíš nešáhnou k tomu největšímu zločinu, to znamená vraždě, když si vyřizují účty, ale to jsou takový, kteří už prostě jim jde hlavně o to, aby si vydělali na státních zakázkách prostě peníze. A pokud je někdo štve, tak ho platí anebo zařídějí profesně, aby ho zlikvidovali a tak. To jsou takový ty novodobí kmotři. A máte tedy pocit, že alespoň v tomto ohledu se to prostředí a propojení politiky s tím podsvětím aspoň trochu zlepšilo, zmírnilo? Já nechci lidem kazit iluze, ale já mám takový pocit, že ani ne zatím. No. Já jsem takový skeptický. Jenom se to přelilo jinam. Není to třeba až tak úplně vidět, protože třeba nejsou zatím za těma novodobýma kontrami vidět třeba ty vraždy, které by ukazovaly se na veřejnosti daleko více častějíc. Říká investigativní novinář, který se podílel na scénáři k filmu Gangsterka, který jde do kin zítra, Jaroslav Kmenta. Děkuji za rozhovor.
Taky děkuju, naschle. Tolik dnešní kauza dne. Najdete ji včetně videa na našich webových stránkách www.impuls.cz. Hezký večer s Impulzem přeje Zuzana Černá.